manžel a já. Pak křičel asi, že zapomíná na přes časy, že jsme tím, ty a já, jen my dva, že tě neopustím. Ten zvací dopis, co ti poslal z dálky, bez známky a bez obálky, že jsem vzal, roztrhal, jak už tolikrát. Tak mi slib, že jsi tu, že to nechceš vzdát. Budeme se rvát, budeme řvát, jsem mu psal, že mu neodpustím. To nic, které by doma zbylo, to ticho, co by se dostěvil. A na to on, že to zná líp než já, jenže co s tím? Že každý mám svoji práci a v téhle, že se neuplácí. Já tě mlžím, nevěřím a ty se začneš smát. Tak mi slib, že jsi tu, že to nechceš vzdát. Thank you.
Dámy a pánové, možná, že to není nutné, ale přece jenom. Strávili jsme spolu 25 let. Dnes večer, stejně jako jindy, vám hráli náš kamarád Evžen Hoffmann! Jeho kamarád Nikolaj Atanasov a Richtev! Jeho kamarád Jakub Dominik! Jeho kamarád ze dvorku a ze stejné školy Nikos Petros Kuluris! Nejmenší člen kapely, ale s největším srdcem! Nikolaos Grigorianis! Muž, který už si otírá čelo, protože to outro je strašně dlouhé. A když ho představím, tak bohužel vím, že skončí hudba, ale musím. Náš fantastický Ondra Kionka! Pak jste tady byli vy! A pak ještě jeden ostravský cip, co si říká Ričičina! V tuhle chvíli se s vámi loučí ostravsko-havířovská parta, která si 25 let říká...